Ahoj, vítám tě u Houslové výzvy. Dneska si řekneme něco ke stakatu. Jsem Hanka Němka, zakladatelka první online houslové školy v Čechách a teď se do toho pustíme. Stakato znamená krátké tóny. Na houslích to vypadá tak, že se zastavujeme při tahu smyčce, nezvedáme ten smyčec a teď ti to následně ukážu. Takže odpíchnu se od žabky, dojedu kousek směrem ke špičce, tam se zastavím a zase jedu zpátky. Takhle vypadá stakato. Můžeš si to zkusit na všech strunách. A nebo i rychleji. Postupně to trénuj, záleží, jak rychle se k té rychlosti dostaneš. Nejdřív pomaličku a postupně zrychluješ. Můžeš zkusit střídat i s prsty. Tak vyzkoušej.